Rozhovory Ondřeje Němce s bojovníky. Fightcast. Ty jsi měl taky určitý svůj kodex. Mm. Mám ho stále. Můžeš říct, jaký je? Tak, Co tam je za body? Třeba tam jsem si nastavil to, že, že budu abstinent, no? že, že se nedotknu alkoholu že se fakt budu věnovat sportu, pak jsem sám nastavil spoustu zvláštních věcí, že jsem tam nějaký článek o vepřovém mase, že, že, způsobuje rakovinu a něco, což je jakoby vrácený ve finále, ale řekl jsem si, že tak to, to jako sportovec nemůže jíst, takže do dneška taky nevím, vepřový. Fakt? No, no. Vepřový. Uh... Nepřešel jsi na jinou víru? <laughs> na půl. A... to to držel ještě? Měl jsem to vlastně předtím spojený, když, tak, jo, tak jsme pařil jsem, byl jsem mladý, vždycky po nějaký party jsme jeli do nějakého fast foodu, tam jsme si dělali ty burgery s těma hranolkama, takže říkaj, tak jsem si zakázal jako ha, ha, hamburgery uh, z fast foodu. Ale, ale zastavím tam, dám dám, dám, dám třeba hranolky, ale, ale nedotknu se má jako hamburgeru, nebo by nám si burgery, nebo, nebo Big Maca, jestli třeba Mekáči, no to chce silnou vůli, jako neříkám, že úzrovna tohle, ale všechno toho ostatní, že ten alkohol a tak. E, ale vím, že se na druhou stranu říká, že po zápase se vždycky hrozně přejíš a nejsou tam teda hamburgery, jo, který většinou na zápas. Z fast foodu. Dá, dám si to třeba u, u kluků na náplavce s, kámošů, s, s kterými se známe, tak mm -hmm. tam si dám jejich poctivýho hamburgera, to jo, ale na fast foodu si nikde nedám hamburger. Dám si tam třeba ten já nevím, každou si dám jako jako kruče, budou platit, ale nedám si nedám si ten hambáč z toho no. Mám to mm -hmm. spojený jako s tím přesně po té párty, kdy, kdy to tam člověk do sebe posílá. Takže to není proto, že bys o tom něco přečet ne, jako si přečet ne, o tom jen, vyprávím. Jenom takhle, že, že to bylo sou, součástí tohoto z toho, co si myslím, že úplně by nepatřilo do té mojí profi kariéry. Mm -hmm. A co dál, jestli můžeš říct. Ty jo. Ten kodex. Kolika bodový byl kodex Bushido Váďa? Zase zas, zas moc ne, zas moc ne. Nemám ne, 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 to odbodovaný. Pak tam jsou fakt takovýhle jako drobnosti, které ve finále jako nedávají smysl. Když si dám hranolky, ale nemám si ten burger, tak jako to je nesmyslný, ale mám to jako nastavení, takže podobných blbostí tam bude asi víc. No. Fightcast. A u něj jsem fakt jako viděl ten strach v těch, v těch očích, nebo u dvou takových podobných to bylo, že teď jako nemají kam jít. No, byl jsem napaden, Jedním mužem o tamtát. A no, nakolik je tohle pro tebe téma? Pro tebe jako zápasníka, UFC.